Upršená středa. Je odpoledne a já jedu na trénink, protože hodně jim a mám strašně moc energie, potřebuju to vydat ze sebe a jedu ještě do zahradnictví zaplatit za servis. A máme dneska zalito, takže paráda. Jdu ze zahradnictví a tady obdivuju tuhle kytku, která tady si takhle roste, jako ta úplně super. Já ji teď vidím často na Instagramu a všude prostě, že s ní dekorujou hodně. Víš, to je úžasná. Bych ji chtěla nějak namnožit. Se sem asi zajedu, až pojedu domů. A nastříhám si odnože, šper od Mikeyho. Until the very last hour, we still got few more days to slay. It's gonna get so much louder. Sedím tady v autě a vůbec se mi nechce vylízat ven, protože se podívejte na tu činu. Prší, prší jen celý. Ale stihla jsem si odcvičit, stihla jsem si projít lagunu, dneska teda asi jenom 4,5 km, ale vše jen tak tak, stihla se mi ulovit odřezky kytky, kterou nevím, jak se jmenuje, ale mají všude na Instagramu a já chci mít taky. A jen co jsem to všechno jakoby dořezala, sedla jsem do auta, tak se to spustilo, takže jen tak tak. No a jako nemusela bych jít do obchodu, jo, máme co jíst, ale mám chuť jako na ořechový máslo a myslela jsem, že přikoupím něco jako dobrýho, něco, oni mě mlsná. Tak jsem tady zastavila, říkám si, jestli to přestane, jestli se mi bude chtít vylíst, i když já jsem teda úplně spocená z toho cvičení, takže by mi to mohlo být celkem jedno, ale jo, nevím, no, jestli se mi chce, ale tak dám to, no, tak jako stejně půjdu až před domů do sprchy. Jo, ten můj opálenej tady trojúhelník, to je teda děsběs. Tak jo, tak mi držte palce, ať moc nesmoknu a já běžím něco koupit. Věc nenám bez bají, protože strašně venku prší, tak vám ukážu, co kupuju, jo, na to, že jsem šla jenom pro něco dobrýho. Tak jsem si koupila tady mandlový máslo, čokoládový, čokoládový protein, rýžový chlebíčky, batáty, vejce, Mikey mu tady ty krekry, on je miluje. No a myslím si, že by to mohlo stačit, jakože jsem se docela rozšoupla. Půjdu zaplatit a doufám, že přestane pršet, že by se ráda dostala domů. Čík mi vlastně pomalu, jsem promokla na kosti, fakt očina jako plázen. Já jsem tam bez bají chvíli čekala, ale to vůbec neustává, takže jedu domů. Mám úplně mokrý ponožky, ty vago, jsem zmrzlá, chápete, že tady na ostrově jsem zmrzlá, jak jsem promokla. No prostě čina, koukejte, ještě jednou, schválně. Tady po ulici povalený popelnice, prasklá větev, jako jo, ale vidím okolo ptáci a Mikey vždycky říká, dokud jsou na ostrově ptáci, tak můžeš být klidná, žádný hurikán v dohlednu není, protože ty prostě zmizej.
No ale co jsem vám chtěla ukázat, si se to teď vidíte špatně, protože je hodně zamračí, no. Máme tu nový hříbátko, jak tady každý den jezdím okolo těch koní, tak před dvouma dněma jsem zjistila, že u toho jednoho stojí malý hříbátko a je fakt úplně kouzelný, tak vám to chci ukázat, oni tady jsou teď takový promoklý. Vidíte to hříbátko? Jak je malý, chudinka promoklý. Maminky tam stojí. Jak se od ní nehne. Ale teda prší pěkně. Jsou tady úplně zmáchaný. Ale jsou klidný, takže to je taky známka toho, že to není hurikán, ale prostě jenom bouřka, protože jinak ty koně, to si pamatuju, že o té Irmě tak lítali jako splašený a skončilo jich hodně tam u nás dole v laguně, kde teda bohužel jeden utonul, protože propadl do bažiny, do toho bahna a byl tam uvězněný a bohužel tam teda utonul, no. Tak, jsme doma, vody teda je všude plno na silnicích, takže zahrada a keře a vůbec jako zelená Anguilla z toho bude jenom benefitovat, v příštích dnech to bude všechno krásně zelený. A co ještě dneska nejde, tak je teda elektrika od rána, nebo pak během dne ji zapnuli, teď ji zase prej vypnuli, mi volala Denny, jak jsem na tom a jestli žiju. Každopádně já jsem teda hrozně šťastná, protože nám funguje generátor, takže já funguji normálně, takže děkuju Bohu, že tohle jako zatím nepociťuju, nějaký vypínání elektriky. A doufejme, že tohle to je takový první a poslední velký déšť téhle hurikánové sezóny. Opravdu přeju všem okolním ostrovům i Anguille, aby tady nebyly napáchány žádné škody, protože už vím, co to je všecko potom dávat dohromady dokupy. A teď teda to přebrodím domů a hodím sprchu a ukážu vám, co si udělám k večeři. Tak, tady jsem vynosila všechny poklady z auta. Bordel tady. A normálně fakt mi je zima. Normálně mi je na tropickém ostrově zima. Jdu si dát teplou sprchu. Pak to tady všechno poklidím. Mě hodím do pračky i kecky, protože ty jsou teď tak promočený, že jim to vlastně vůbec neuškodí. Takže jdu do pračky a všechno i ze mě. Mlkejte. To je fakt ošklivý. Vůbec se mi to nelíbí. Po sprši, dala jsem si teplou sprchu, úplně mi to zařálo. Jako, venku je teda nehorázná čina. A co vám chci ukázat? Že dneska teda jsem si nevzala na spaní kraťásky, ale tady ty takovýhle jakoby nasrávačky. Ale to jsou tak příjemný kaloty, já už je mám asi taky 8 nebo 10 let, já jsem si je kupovala ještě v Irsku, hrozně pohodlný. No a do toho jsem se teď navlíkla, že jako fakt jsem nějaký zmrzlík dneska, jak jsem asi prostydla. No a teď se jdu tamhle vrhnout na ten bordel. Dala jsem sem ty větve, co jsem ořezala, zakořenit, tak držte palce, protože chci mít prostě novej instagramovej keř. Dala jsem tam ještě takový prášek, který podporuje jako zakořeněný ty rostliny, tak uvidíme, jestli to pomůže. Tady už si vařím vajíčka a nakonec teda si vyzkouším tady to ořechový máslo, co jsem si koupila čokoládový teď. A namalžu si to na rýžový chlebíčky a na to si dám právě
ty oloupaný bílky, žloutky schovám. Zítra budu mít želvičky co papat, protože nepotřebuju tam mít další tuk, když už tam budu mít to ořechové máslo. Ale co bych vám chtěla ukázat, je ještě tady ta věc. Já jsem mám v tom předešlém vlogu říkala, že mi Mikey dělal super masáž. A jestli takhle doma prostě se navzájem třeba s manželem nebo s partnerem masírujete, že vás bolí záda, tak tohle je úplně super věc. Já jsem si myslela, že to je kravina, co to koupil. Ale ono si s tím nenamáháte moc ruce a on to fakt potřebuje, pak když masíruje víc lidí za den, tak jako prostě to zápěstí dostává zabrat. A tohle to jen tak chytíte a opravdu nemusíte ani extra nějak tlačit. A ty kuličky prostě, ty zaoblené rohy, opravdu jako dávají super masáž. A ještě když jste natřený tím volejčkem, tak ono to pěkně klouže. I vřele doporučuji. Dobré ráno, vítám vás v novém dni. Je čtvrtek, ještě není ani 6 hodin a takhle vypadá ranní obloha dneska. Přátelé a kamarádi, je čtvrtek 6:45 ráno a já vám chci natočit tady, jak vypadá dneska pláž. Tak se podívejte, jaký nám tady vznikl propad. To je tak metr vysoký. Co to přiválo za bordel? Plno řas. A jak to moře nebo ten oceán zase už ustupuje. Včera byl teda tady. Na této hraně a dneska už je tamhle. Takže i tak, když ten hurikán není prostě přímo tady, tak to pocítíme velkou tropickou bouří, která zanechá určité stopy. Tak to jsem vám chtěla dát update, jinak je 6:45 ráno a já se jdu nasnídat a let's go to work! Tak se uvidíme později. Kory, žiješ? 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 Tak super, tak tady jsi zasloužila snídani. Jak vypadá i na pohled jinak barevně ten banán a plantain, jo? Tohle je klasický sladký banán, jak my známe. Tohle to bělejší a tohle to žlutější je to ten plantain. Ten jiný banán. Ten zeleninový banán. Takže to mám dneska takhle dvojbarevný. Budu mít takovouhle smaženici, ještě tam padnu 3 vejconě a snídaně bude na světě. Vždycky ještě do té mojí smaženice přileju trošku ořechového mlíka a ono to je takový pak víc jako smooth, jako jemný. Start do nového dne. Chlapci, jedu z Valley. Mám na cestě křovinořez, takže paráda, Carlos bude rád, bude stříhat jak vozávod, budeme mít krásný živej plůtek, jedna báseň, tak se těším, akorát se jeho příjezd pozdí, protože je rozbouřený moře, což je tady naprosto běžný, nic, co by mě už vyvádělo z míry.
v Malihuáně, jsem tady už v jejich zahradě. Je to jeden z hotelů, který zavírá až 3. září, takže to jdu ještě využít a jdu si sem dát kávu, pozdravit Denisku a připomenout si takový ty naše coffee breaky, co jsme mívali. Ještě s jednou kamarádkou, kterou tu teď zdravím tímhletím videem, Darí, do Anglie. Doufám, že se máš skvěle. A než teda vlezu do restaurace a natočím vám trošku ten hotel, protože ten stojí za to. Malihuana je jeden z nejstarších hotelů tady na Anquile. Kdysi tam i Mikey můj pracovával, začínal tam praxí jako masáž terapista a ve fitnessu. A musím říct, že hrozně se mi líbí její design, má jeden nejlepší, nebo z nejlepších, Four Seasons má taky docela hezký výhled, jeden z nejlepších výhledů na oceán, jako když máte snídani tady na té terase, je to úžasný. A řekla bych, že má i jednu z nejhezčích zahrad, mám ráda ještě i zahradu třeba v Zemi Beach, ale Malihuana má taky krásnou zahradu a tu vám chci teď ukázat, tak se na ní pojďte společně podívat a dáme si takovou garden tour, ok? Tak jdeme na to! Tady to se musím zeptat Mikeyho, co to je. Vůbec nevím, ale teď to potkávám docela často, tak je nějaká sezóna, že to takhle na tom ty plody rostou. Nevím, jestli se vůbec dají zužitkovat a jak se to jmenuje. Uvidíme. Tahle ty máme taky a ty nám jdou dobře. Ale tahle ta rostlinka je pěkná. Tady máte pravý banánovník. Tak tohle už jsou banány, tohle už nejsou plantain. Vidíte, ty jsou takový menší. To je krásný, co? Až vždycky z nich jde tenhle ten výhonek. Takže ty kytky se mi taky hrozně líbí. Bych chtěla do paráku. To jsou takový ty sloní ucha, nebo jak jsem mu říkala. To je patének. Jen tam skočit. Jeden z nejkrásnějších výhledů tady. Včera, jak ten oceán byl ošklivý a zlej, a pojďte se dneska, dneska prostě k sežrání. To je živel, který nepřestávám obdivovat, jako. Ten dokáže budit takovej respekt a zároveň prostě druhý den ho úplně zbožňujete. No tady si myslím, že mají velký úklid po včerejší bouřce. Morning, morning. Vypadá to tak. Ten chlebek působí čistě. Krásně. Nádhera, co? To
se mi líbí takhle čistě bílé, s turkysovou modrou, ten design u toho oceánu, to se prostě pasuje. I ta žlutá, to je taková sluneční barva. Mé oblíbený frančipány. Tak, jdeme si dát nějaký dobrý kapučínko. A napíšeme Denče, jestli se urve aspoň na 5 minut a přijde mě pozdravit. Krásný, co? Je toho aloe vera tady. Nádhera. Tady je pak ráj, no. Jako podívejte se, to je prostě mazec. Je to vodu čistou. Prostě mazec. Jako to teda musím říct, že Maledivy a Anguilla jako bombastický prostě pláže, oceán. Maledivy by řekla, že mají teplejší ten oceán, ale jako zase tady máte víc variací těch pláží a větší takový ten sociální život. Trošku víc. Maledivy jsou opravdu jenom resort. Většinou. A fakt není zase Karibik jako Karibik. Musím říct, že třeba, já nevím, ty ostatní ostrovy, co jsem poznala, tak dobrý, ale rozhodně tam nejsou takovýhle pláže. Ani ten San Martin. Prostě Anguilla, the best beaches ever. O kom se mluvívá, nedaleko bývá. Dneska mi přišla úplně pod ruku. Hned se mě o mě postarala. Usadila mě a šla mi udělat velký kapučínko s ořechovým mlíkem. Přinese mi vodu. Takže servis jako eňňňňňo. Derry, moc nám chybí, zdravíme, jako nemám tady parťačku, víš co, Denny už se tady se mnou nemůže sednout, to už je v plném pracovním procesu. Doraž aspoň na Dovču. Tak už mi tady přestalo, podívejte se, ta pěna. To je jak na pivu, krásný. Hodinku. To je servis. Take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose